Zdá se, že si eskadra Tom našla zalíbení v období Staré republiky. Nicméně věřím, že dnešní téma zaujme všechny fanoušky. Přece jenom půjde o dnes velmi populární Mandaloriany. Konkrétně se dnes podíváme na ničivou válku, jejíž dopady byly v galaxii cítit i tisíce let po jejím skončení. Nemluvím samozřejmě o ničem jiném než o mandaloriánských válkách, konfliktu, který vrazil trvalý klín mezi Mandaloriany a rytíře Jedi. Jdeme na to! Always a bit of truth in legends. Mandaloriané měli s rytíři Jedi nevyřízené účty už před válkou. V předchozí Velké sithské válce byl totiž tehdejší Mandalor poražen padlým rytířem Jedi Ulikem Keldromou. Mandaloriané tak byli nuceni bojovat na straně Sithů a v posledních dnech Velké sithské války zaznamenali obrovskou porážku, když byli z Onderonu zahnáni na měsíc Xun. Asi tedy chápete, že vztahy Mandalorianů s republikou a obzvláště řádem Jedi nebyly zrovna nejvřelejší. Zatímco se republika zotavovala z války proti Sithům, samotní Sithové zdánlivě zmizeli, tak Mandaloriané se vrátili ke svému kočovnému způsobu života. Roku 3978 před bitvou o Yavin skrytý sithský císař poslal svého vyslance, aby vyjednal s Mandalorem pomoc jeho válečníků s nalezením hrobky Dramata II. Mandalor souhlasil a při nalezení hrobky měl vizi, ve které viděl, jak si Mandaloriané podrobují mnohé světy, aby nakonec rozdrtili samotnou republiku. Nevěděl ale, že se jednalo o pouhou manipulaci pomocí temné strany síly, která měla Mandaloriany vyprovokovat k útoku, aby sithský císař viděl, jak je na tom republiková obrana. Mandalor se dal tedy okamžitě do příprav a sjednotil jednotlivé klany v očekávaném útoku proti republice. Společně s tím zavedl i několik reforem. Předně budou Mandaloriané mezi sebe přijímat všechny válečníky, kteří o to budou stát a kteří se prokážou v bitvě, nehledě na rasu. Dále Mandaloriané přestanou s drancováním dobytých území, místo toho se tam usadí a vytvoří stabilní společnost založenou na Mandaloriánském kodexu. Tento program získal název Neokřižáctví. Ne všichni samozřejmě s tímto plánem souhlasili, nicméně Mandalor i za velké pomoci Cassa Fetta dokázal prosadit svou vizi a tak Mandaloriané začali se stavbou nových válečných lodí, droidů i dalších zařízení potřebných k invazi. Roku 3976 před bitvou o Yavin mandalorianské síly zaútočily na planetu Atyr 3 na vnějším okraji. Dále pokračovali na Katar, kde vyvraždili téměř 90% populace. Když se o tomto masakru dozvěděla republika, rozhodla se informace zatajit veřejnosti, protože nechtěla vyvolávat paniku. Na druhou stranu poslala síly nad Xun a Taris, protože se věřilo, že Mandaloriané zaútočí právě tam. Dalších 8 let Mandaloriané rozšiřovali svá území o světy jako Korsin nebo Azor. Nebáli se ani zasahovat do území tyonské hegemonie nebo dokonce získávat světy v hadském prostoru. Dalšími dobitými světy byl systém Liama, Makem, Kvermia, Kaelta a Florn. Díky zisku těchto světů měli Mandaloriané skvělý přístup k perlemiánské obchodní hyperprostorové trase. Hatové se dalšímu postupu svým územím snažili zabránit najmutím žoldáckých armád, nicméně tento plán úplně nevyšel, neboť Mandaloriané žoldáky přeplatili a přijali je do vlastních řad. To už se ale mandaloriánské síly blížily k Tarisu. Republika tak vytvořila obranou linii, která měla útočníky zastavit a odrazit. Stalo se tedy, že roku 3965 před bitvou o Yavin mandaloriánský válečný vlak poprvé zastavil, a to na celých 8 měsíců. Další postup přišel, když padla planeta Flashpoint, nicméně následné 4 bitvy o planetu Surya dopadly remízou. Mezitím v řádu Jedi začal jistý mladý rytíř volat potom, aby se Jediové připojili do války a pomohli republice nájezdníky porazit a získat zpět ztracená území. Setkal se ale s odporem nejvyšší rady Jediů, která chtěla postupovat velmi opatrně, neboť měla strach, že další válka vyústí v další odpadlíky k temné straně síly. Mladý Jedi, povzbuzovaný svou mistryní jménem Kreia, začal tedy otevřeně vystupovat proti radě a začal shromažďovat podobně smýšlející členy řádu, včetně svého přítele Aleka. Kvůli svému cíli získat veškerá území od Mandalorianů zpět, získalo toto hnutí jméno Revanšisté.
I proti rozhodnutí rady se revanšisté vydali na bitevní pole, aby získali podporu dalších Jediů. Na Tarisu ale selhali a žádný z mistrů ani jejich padavanů se k ním nepřidal. Vydali se tedy na Suryu a krátce na to i na Onderon a Xun. Na Xunu došlo k překvapivému útoku, na který nebyli revanšisté vůbec připraveni. Alec a další byli zajati a převezeni na planetu Flashpoint, kde byli mučeni, aby Mandaloriané pochopili zdroj jejich moci. Mezitím na Tarisu došlo k takzvanému masakru padavanů, kde byli 4 z 5 místních padavanů zabiti vlastními mistry, kteří, jak se ukázalo, byli součástí tajné jedijské sekty, která si dala za cíl zabránit návratu Sithů do galaxie. Tento masakr společně se ztrátou víry místních obyvatel donutil jednat radu Jediů, která nařídila mistrům, aby se okamžitě vrátili na Coruscant. Stažení Jediů z Tarisu byla pro Mandaloriany pozvánka k invazi. Nejprve v bitvě o Vanquo naprosto převálcovali republikové síly, čímž prolomili obranou linii a tím si otevřeli cestu k samotnému Tarisu. Roku 3963 se republikové síly stáhly zpět k Tarisu, nicméně odpor byl marný a republiková flotila byla zdecimována. Mandaloriané tak začali nejprve s bombardováním povrchu Tarisu a následně s okupací. Mezitím byl vůdce revanšistů povolán radou Jediů, která mu přikázala, aby osvobodil své následovníky z planety Flashpoint. Mise byla nakonec úspěšná a revanšisté tak mohli opět začít bojovat za připojení rytířů Jedi do války. Republikové veřejné mínění bylo jednoznačně na jejich straně a z mladého charismatického vůdce tohoto hnutí se tak stala republiková celebrita. Revanšisté tedy cestovali po galaxii a snažili se přesvědčit každého, kdo byl ochotný poslouchat. Dorazili dokonce i na planetu Katar, kde začali s vyšetřováním, které mělo objasnit, kam zmizeli všichni místní obyvatelé. Mandaloriané se ale u Tarisu rozhodně nezastavili a začali s okupací i 3 sousedních sektorů. Mandaloriané dále získali Ord Mantel a několik zabratských kolonií v oblasti. Útok na planetu Itor byl však odražen republikovými a zabratskými silami. Snad jako pomstu Zabrakům obsadili Mandaloriané její domovskou planetu Iridonii. Zabrakům a republice se nakonec podařilo svět osvobodit, nicméně mandaloriánská kultura zůstala na tomto světě velmi hluboce zakořeněná. Dalším světem, který padl, byl Vejland, který Mandaloriané vybombardovali. Nic už tedy nebránilo dobyvatelům v invazi do světů jádra. Jako další padl Onderon. Následovala bitva o Seroko. Republikové síly se rozmístily v obrané formaci kolem měst. Mandalor viděl tento manévr jako nečestný, neboť si myslel, že republika věří tomu, že Mandaloriané nejsou tak krutí, aby zaútočili na civilisty. Mandalor se ale rozhodl dát republice lekci a započal s bombardováním světa z oběžné dráhy nukleárními hlavicemi. Následovalo republikové stažení přeživších lodí ještě blíže ke světům jádra, nejprve na Mirkr a následně na Telerat, kde byly i poslední zbytky flotily rozprášeny. Vypráví se dokonce, že Mandaloriané vlajkovou loď flotily při oslavách vítězství rozstavili a Mandalor sám si z jejího trupu prý dokonce vyrobil sekeru. Válečné situace se snažil využít i vlastník jedné z největších biomechanických společností v galaxii. Své vědce totiž donutil, aby z obřích vesmírných červů Exegortů vytvořili zbraně, které byly schopné ničit planety. Dokonce tyto chudáky červíky vybavili hyperpohonem, aby se mohli sami přemisťovat dle libosti. Na aukci, kde měli být tito mazlíčci prodáni, pozval všechny hlavní účastníky války, včetně vůdce revanšistů. Následovala bitva o Onomot, během které byli Exegorti zneškodněni a vypuštěni do divokého vesmíru, zatímco byl jejich původní majitel zabit. Republika i Mandaloriané chtěli samozřejmě získat technologie pro sebe, vyslali tedy na místo vlastní armády. Následovala tak druhá bitva o Onomot, která opět skončila remízou. Následovaly ale další mandaloriánské triumfy, nejprve v systému Tustra a poté Obroa Sky. Nicméně v kampani do světu jádra se dobyvatelům zatím tolik nedařilo. Mandalor ale začal pomalu, ale jistě plánovat obsazení Alderaanu. Mezitím se díky zásahu Mandaloriánů začal v nejnižších patrech Tarisu raketově šířit Rágulský mor. Krátce na to dorazili členové rady Jedi na planetu Katar, aby konfrontovali vůdce revanšistů. Jeden z mistrů měl totiž vizi, ve které viděl téměř zničený řád, což měla způsobit válka. My již víme, že vize byla správná, nicméně se nejednalo o mandaloriánské války, ale o jedijskou občanskou válku. Rada tedy varovala vůdce revanšistů a přikázala mu, aby hnutí okamžitě rozpustil. Diskuze byla přerušena, když vůdce revanšistů nalezl mandaloriánskou masku, která spustila sdílenou vizi v síle. Všichni přítomní tak byli svědky genocidy, které se na planetě dopustili Mandaloriané vůči místním obyvatelům.
Vůdce revanšistů si po této zkušenosti začal říkat Revan a slíbil, že bude masku nosit až do chvíle, kdy Mandaloriané pocítí spravedlnost. Vize přesvědčila i radu, která sice neochotně, ale schválila akce revanšistů, ačkoliv veřejně stále vystupovala proti. Revan dokonce přišel i s nápadem, jak z revanšistů udělat oficiální jednotku v rámci řádu. Obnovil totiž milostný sbor, jednotku, která už fungovala během sithských válek a která dovolovala Jediům bojovat po boku republikových vojsk. Nicméně zde je nutné podotknout, že původní záměr bylo vysílat na bojiště jedijské mediky, kteří dokázali ošetřovat zranění a ulevovat od bolesti účinněji než jejich kolegové bez asistence síly. Ve stejné době si změnil jméno i Revanův přítel, kterému se začalo říkat Malak. Oba dva poté získali hodnost generála a vlastní křižník třídy Hammerhead. V následujících měsících se revanšisté velmi osvědčili a ukázalo se, že Revan samotný je velmi schopný stratég a velitel. Roku 3962 před bitvou o Yavin přišel bývalý jedijský mistr s plánem, že by mohli mít Mandaloriané vlastní rytíře Jedi. Stačilo unést několik jedijských dětí z enklávy na Dantooinu a vycvičit je v mandaloriánských způsobech. Mandalorovi se plán zamlouval a tak zběhlému mistru Jedi přidělil váleční s úkolem plán provést. Započalo tedy tažení vůči Dantooinu. V cestě ale ještě stála planeta Haltor, oficiálně v republikovém držení, nicméně bez republikové vojenské přítomnosti. Místo toho na její obranu vyrazila místní milice a dobrovolníci z blízkého světa. Jelikož se jednalo přesně o reakci, kterou bývalý Jedi očekával, dopadla bitva ve prospěch Mandalorianů, přičemž opět rozšířili řady své armády o členy milice. Samotný útok na Dantooine ale úspěšný nebyl. Mandalore stáhl svou podporu projektu, mladí Jediové byli evakuováni a tak bývalému mistru Jedi nezbývala jiná možnost, než se vzdát a čelit soudnímu procesu. Po Jediově uvězení se Mandalore stáhl z planety Haltor. Následná fáze války má v galaktických dějinách celkem vše vysvětlující název – Mandalorianský triumf. Jednalo se o kampaň vedenou ke světům jádra a tím pádem do samotného srdce republiky. Nejprve padl hraniční svět RS-3, následně soustava Derentín a dále systém Charos. V bitvě o systém Randon byli ale poraženi republikovou flotilou. To Mandaloriany samozřejmě nezastavilo a tak následovali systém Geyser, Nazri, Vena, Umbria a Zel. Zdálo se tedy, že ani jedijská přítomnost nedokáže útočníky zastavit. Následovaly totiž porážky u Komenoru, v systému Quellor, Exodín a dalším cílem byla planeta Duro, která byla pro republiku velice strategicky významná kvůli loděnicím. Bitvu se ale nakonec podařilo zvrátit díky Revanovi, Malakovi a Mítře Surik. Společně s flotilou interdikčních křižníků dokázali Mandaloriany zamknout v soustavě, takže nemohli uniknout se svou kořistí do hyperprostoru. I díky tomuto vítězství získal Revan titul vrchního velitele republikových vojsk. Mandaloriané měli ale v rukávu ještě jedno eso. Zaútočili na Bespin s úmyslem uštědřit republice citelnou ránu v zásobováním plynem Tibana, který, jak jistě většina z vás moc dobře ví, se využívá ve zbraních od blástrů až po turbolaserové baterie. Útok byl úspěšný a Mandalorianům se podařilo zničit většinu těžebních zařízení na planetě. Během let 3961 a 3960 před bitvou o Yavin přišel Revan s novým agresivnějším postupem vůči Mandalorianům. Díky tomu se podařilo osvobodit mnoho světů, včetně Tarisu. Revanovi postupem času došlo, že klíčem k vítězství ve válce je republikový průmysl a logistika. Změnil se tedy i jeho přístup k válce. Byl čím dál více ochotný obětovat civilní obyvatelstvo a méně klíčové světy, jenom aby zvítězil v bitvách, které byly podle něj důležité. Politiku vítězství za každou cenu postupně přebrali všichni Revanovi následovníci, především pak Malak. Roku 3961 Revan s Malakem nalezli na Dantooinu starou rakackou zříceninu, kde objevili hvězdnou mapu, která je měla dovést až ke Starforge. Revan se tedy vydal na hledání dalších dílků skládačky, které ho dovedly na Kashyyyk, Korriban, navštívil rovněž Malakor 5, kde objevil sithský chrám jménem Trajuská akademie, kde začal i jeho pomalý přechod na temnou stranu síly. Revan s Malakem ale ještě úplně nezavrhli jedijské učení a společnými silami dále vedli republiku ve válce proti Mandalorianům, kde získávali jedno vítězství za druhým. Přišla ale bitva o Jaggovu hvězdokupu, jedno z posledních mandaloriánských vítězství, kdy se jim podařilo naprosto zdecimovat republikovou flotilu. Krátce na to v bitvě o Altir přišli Mandaloriané o drtivou většinu pozemních jednotek a také o svět, který měli v držení již 25 let.
Revan dále postupoval na Onderon a Xun, kde se dočkal obrovského odporu. Jak jsme si ale již řekli, Revan vedl strategii výhry za každou cenu, takže i přes obrovské ztráty měsíc nakonec získal a Mandaloriané byli zahnáni zpět na vnější okraj. Roku 3960 došlo k finální bitvě, která vešla ve známost jako bitva o Malachor 5. Revan vyslal obří flotilu, aby nalákala Mandaloriany k útoku. Rovněž vypustil i v tajnosti připravovanou superzbraň. Plán byl jednoduchý. Mitra Surik měla nalákat Mandaloriany do pole působnosti zbraně a tu následně měla na Revanův rozkaz aktivovat. Bohužel se ale Revan zdržel mimo systém a tak dorazil až v době, kdy nad Malachorem probíhala vesmírná bitva enormních rozměrů. Mandalor ale nebyl žádný blázen. Věděl, že Republika může každou svou zničenou loď nahradit dvěma dalšími, zatímco on ten luxus už dávno neměl. Rozhodl se tedy vyřešit bitvu duelem, ke kterému vyzval Revana. Ačkoliv byl Mandalor mnohem fyzicky silnější a byl to i velmi schopný válečník, s Revanem se nemohl rovnat. V posledních momentech svého života si sundal svou masku a řekl Revanovi, že byl zrazen a do války vmanipulován cickým císařem. Revan vzal Mandalorovu masku a bez ní si Mandaloriané už nemohli zvolit nového vůdce. Po Revanově vítězství nad Mandalorem republikové síly tlačily Mandaloriánskou flotilu stále blíže k Malachoru. Když dosáhli bodu, že byli Mandaloriané v dosahu superzbraně, zavelela Surik k jejímu spuštění. Většina Mandaloriánské a velká část republikové flotily byla stažena gravitační studní k povrchu planety, kde byly všechny lodě včetně posádek zničeny a svět samotný byl velmi těžce poškozen. Republika utrpěla těžké ztráty a pro Mandaloriany to byla jednoznačná katastrofa. Nemůžeme se tedy divit, že okamžitě po bitvě zbývající Mandaloriané podepsali bezpodmínečnou kapitulaci a vzdali se republice. Konec války ale nepřinesl galaxii mír. Jak víme, tak se Revan s Malakem nevrátili na Kurusant, aby čelili spravedlnosti za zločiny, které spáchali ať už na Malachoru nebo před ním, stejně tak Mandaloriané už nikdy nedokázali plně důvěřovat republice a už vůbec ne rytířům Jedi. Nicméně, Mandalorovy reformy zůstaly natrvalo. V dějinách hvězdných válek nalezneme obrovské množství přelomových událostí. Člověku se až zdá, že v předaleké galaxii nežijí normální lidé, ale pouze hrdinové. Nicméně si troufám tvrdit, že Mandaloriánské války jsou vůbec tou nejdůležitější etapou galaktické historie. Daleko důležitější než klonové války nebo občanská válka mezi Povstaleckou aliancí a Impériem. Mandaloriané díky ní dostali nálepku krutých a nesmlouvavých válečníků, Jediové se v krátkodobém měřítku ocitli na pokraji vyhynutí a v tom dlouhodobém pak nikdy nedokázali najít rovnováhu mezi tím, jak moc se vměšovat do záležitostí republiky. Sitové zjistili, že se blíží čas zaútočit a republika prožívala snad to nejdestruktivnější období ve svých dějinách. Období natolik děsivé, že raději na dalších 1000 let zabředla do spáru byrokracie a tradic, než aby se postupně reformovala a modernizovala. Návrat mandaloriánských válek do kánonu bych tedy velmi uvítal. Osudy Revana, Malak, Mitry Surik, ale i dalších jsou fascinující a proto bych si přál jejich zpracování spíše formou seriálu, nebo možná hned několika s doprovodnými knížkami a komiksy. A možná dokonce i nějaké ty hry by byly fajn. Jeden film by byl podle mého názoru výsměch a ani trilogie by rozhodně nestačila. No a co si o mandaloriánských válkách myslíte vy? A jak byste si jejich nevyhnutelný návrat do kánonu představovali? Své názory a nápady mi napište do komentářů. Ale tohle už je z dnešního videa vše. Doufám, že se vám líbilo a dáte mi like. Pokud to líbilo, tak dislike. Budu také velmi rád, když zvážíte odběr anebo dokonce členství v Eskadře Tom, které bych chtěl tímto velmi poděkovat za jejich neutuchající podporu. Děkuji. Také bych vám chtěl velmi poděkovat za vaši trpělivost. Vím, že tohle video trvalo na vytvoření trošičku déle, než bylo v plánu, ale bohužel byl jsem nemocný. No a pokud mě ještě nemáte dost, tak sledujte komunitní záložku tady na YouTube kvůli streamům, Instagram kvůli věcem z osobního života a Reddit, pokud se chcete velmi dobře zasmát. A blíží se jedno velké překvapení, tak buďte připraveni. Ale tohle už je z dnešního videa všechno. Mějte se krásně a nechť vás provází síla.